Dobrý podvečer, je ten správný čas na zprávy televize Odra. Zástupci našeho města Českých drah a Moravskoslezského kraje pokřtili na nádraží další novou jednotku City Elefant. Vlaková souprava dostala atraktivní jméno Studénka. Osmá ze 12 nových souprav vyjela na první oficiální cestu z Ostravy Svinova. Ve Studence na ní čekalo slavnostní přivítání. Výborně. Samozřejmě jsem rád, že to je, je to symbolika, škoda, že to není hned ten první, že je to až osmý, ale i tak to jsem rád, že České dráhy si vzpomněly na Studénku, na město vagonářů a že jedna z těchto souprav ponese naše jméno. Studénka bude jezdit především na té lince S2, což je Opava, Ostrava, Český Těšín přes Havířov a samozřejmě bude jezdit i na trase mezi Bohumínem, Ostravou, Svinovem a Studénkou. Nový vlak se nejvíce líbil dětem ze základních škol, které si dvoupatrový vůz s radostí prohlédli. Je to tu hezké, ten vlak je asi nejlepší. Je to moderní vlak, myslím si, že si ho tady zasloužíme, aby tady na severní Moravě jezdil, protože i my to dovedeme tady ocenit a jenom ať je jich více tady. První jednotky City Elefant vznikly právě ve Studence, v době, kdy tady ještě továrna Vagonka fungovala. Během let si je cestující nejen v Moravskoslezském kraji velmi oblíbili. Další nasazení jednotek už bude závislé na případné další elektrifikaci tratí, jako například na letiště Mošnov, do Frýdkomístku a podobně. Po krátkém zastavení odjela Studénka zpět do Ostravy, kde na ní čekali další cestující. V úterý po 8 hodině večerní přišla na linku tísňového volání zpráva o srážce ženy nákladním vlakem za Studénkou. Na místo nehody ihned vyrazily záchranné složky. Nákladní vlak mířil směrem na Hladké Životice. Ke střetu došlo u železničního přejezdu v blízkosti elektrické rozvodny. Uvězněnou ženu z podvlaku museli vytáhnout až při volání hasiči. Po několika málo minutách dorazili na místo lékaři, kteří ženu ze Studénky začali na místě ošetřovat. Ta po nehodě utrpěla velmi vážná poranění těla. Policisté zjistili, že 59-letá žena vstoupila do kolejiště přímo před jedoucí vlak. Strojvůdce již střetu nemohl zabránit. I přes okamžitou lékařskou pomoc žena zemřela. V roce 2009 zemřelo na kolejích 174 osob. Letošní statistiky ještě nejsou konečné. Podle drážní inspekce ale budou podobně tragické jako loni. V sále městského úřadu se v pátek večer setkali členové klubu Fotbal Studénka. Na programu bylo zhodnocení průběhu roku 2010 a další provozní záležitosti. Místo Petra Mikisky, který odstoupil z pozice člena výkonného výboru, byl zvolen Karel Polák. V neděli 21. listopadu viděli děti pohádku o zlobivém andílkovi. Ve středu dopoledne pak v Dělnickém domě zahráli herci Mladé scény z Ústí nad Labem divadelní představení Dlouhý, široký a bystrozraký. Městský úřad zveřejnil nový seznam nálezů z druhé poloviny roku. Na své majitele čekají například 4 jízdní kola, mobilní telefon, kovový sekáč a další nálezy. Kompletní informace najdete na stránkách města. 1. prosince se rozsvítí vánoční stromy ve Studénce a rovnou na 3 místech a s hudebním programem. Ten začne v 17 hodin na náměstí Republiky. V 18 hodin se pak ve stejnou chvíli rozsvítí vánoční stromy u školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Studénce 1 a zároveň poprvé na Butovické návsi. Městské kulturní středisko hledá zájemce o práci produkčního v klubu Peklo. Jedná se o práci na dohodu a je vhodná hlavně pro studenty. Koleda nám nastala je název vánočního koncertu chlapeckého pěveckého sboru z Hradce Králové. 48členný sbor vystoupí v Dělnickém domě 2. prosince od 18 hodin. Městské kulturní středisko dále zve děti a jejich rodiče 4. prosince na divadelní představení o Sněhové královně v podání herců divadla Bolka Polívky. Začátek je v 16 hodin a pozor, možná přijde i Mikuláš. Přicházejícími nízkými teplotami začíná období vegetačního klidu. I přesto nemají někteří zahrádkáři stále zazimováno. Během týdne jsme proto navštívili odborníka na skalky a okrasnou zeleň Jana Kubackého. Ti, co nestihli svou zahradu připravit, mají podle něj nejvyšší čas. Jan Kubacký už desítky let pěstuje vzácné a mimořádné rostliny z celého světa. Svou skalku i zahradu, která kvete prakticky celý rok, už má s předstihem připravenou. Naprostá většina jeho rostlin by totiž naši zimu nepřežila. Já po těch zkušenostech, které mám, přikrývám raději včas, jo, přikrývám to absolutně folií, tady ve podmínkách Studénky nějaké přikrýváním chvoji, anebo ty staré praktiky, sklo a foliové kryty, to všechno je páse, to, co se mi neosvědčilo absolutně, já to přikryju
klasicky celou skalu folii, zatěžím to kameny a mám sichr, že mi to v klidu přečká zimu. U Jana Kubackého ale o květy nebude nouze ani v zimním období. Tady se nám začíná připravovat na zimní kvetení jeden z velice krásných zimních květů, vilin střední, Hamamelus intermedia, už tady připravuje poupatka a může se stát, že když přijde takové vhodné období někdy v únoru, už nám zakvete, jo? Jestli máte na zahradě okrasný trávník, je vhodné ho posekat a zbavit spadaného listí. Použít můžete i speciální ochranné hnojivo. Pokud chcete v následujícím roce lepší úrodu, nezapomeňte zrýt všechny záhony. Odborníci ale doporučují hlínu neudusávat. O květiny i keře se nezapomeňte postarat i na jaře. Víc než nebezpečí tady nějaké zimní ujmy, hrozí těm kytkám takzvané ty jarní mraziky. Jo? Oni ty některé kytky, hlavně z těch jižních poloh Evropy, tam z Řecka, Sicilie, jo? A tam z těch jižních oblastí Apeninského ostrova, ty naše jarní mraziky snaží velice těžce. Pro zahrádkáře klasické zazimování byste na své zahradě měli stihnout dříve, než přijde první sníh. Jen tak se vám na jaře odvděčí prvními květy. Ve středu v Dělnickém domě koncertoval pro plný sál diváků textař a skladatel Jiří Zmožek. V 90. letech se mu říkalo král dobré nálady. Na vrcholu slávy napsal řadu písní pro naše přední zpěváky a jeho velkým hitem je dodnes písnička Už mi lásko není 20 let. Ve středu 24. listopadu krátce před 18. hodinou pomalu začali plnit velký sál Dělnického domu diváci, kteří se rozhodli strávit večer ve společnosti skladatele a zpěváka Jiřího Zmožka. Mám rád Jiřího Zmožka, protože je to skladatel mých rodičů, kteří mají ho rádi. Když jsem hrál na harmoniku, tak jsem kdysi hrál jeho písničky, slýchával jsem to doma, ale on taky složil písničky do pohádek. A na tom jsem třeba taky vyrůstal jako malej. Je to zpěvák, který ho znám z mladších let. Neřekám úplně z mladých, ale z mladších let. Pěkně zpívá, líbí se mi. A je to taková generace moje. 20 let, no, kdo by to neznal, že jo? Už mi lásko není 20 let. Už mi není ani 25. A že to moc krásná léta jsou. Ve dvouhodinovém programu zazněly písničky nejen z jeho nového alba, ale především směs hitů, které v dřívějších letech napsal pro naše přední zpěváky. První skladbu Breviář lásky napsal Zmožek pro Hanu Zagorovou už v roce 1975. Později psal pro Karla Gotta, Marii Rotrovou nebo Michala Tučného. Říkalo se mu král dobré nálady. V 90. letech jeho hudební firma zkrachovala a Jiří Zmožek spadnul až na dno. Jak sám říká, z této situace mě zachránila víra v Boha. Před pár lety začal nový život na Slovensku. Opět skládá muziku, koncertuje a rozdává radost svým posluchačům. Výjimkou nebyla ani Studénka. Z přehledu událostí je to vše. Slovo má Petr Hradský. Díky za pozornost. Vítejte u sportu. Ani další hokejový zápas mužů nedopadl dobře. Na domácím ledě utrpěli v neděli výraznou porážku od Krnova. Se třemi body tak Studénka zůstává hluboko na dně tabulky krajské ligy. Krnov domácí zaskočil už ve třetí minutě a v důsledné hře pokračoval. První třetinu naši prohráli 0-3. Další dva góly Krnova přišly v půlce zápasu. V 31. minutě nejprve překonal domácího gólmana Hudečka. O necelou minutu později přidal už na 0-5 Kostovský. 34 vteřin před koncem druhé části přidali hosté další branku. Po přesné kombinaci zakončoval Holeš.
Za stavu 0-6 nastoupili týmy k poslední části hry. 45. minuta přinesla další sebevědomou akci Krnova. Se štěstím skóroval Hudečka a vypadalo to, že domácí jsou na kolenou. Ti během hry spálili několik vyložených šancí. První gól se podařilo dát až Kaňovskému, který v 50. minutě doklepl na 1-7. Gólový koncert hostů ale neskončil. Nejprve Michálek a v 58. minutě s velkým štěstím Pavlica potvrdili beznaděj domácích. Jediný hattrick a také gól v posledních vteřinách zápasu zařídil Hudečka. Studenka Krnov 1-10. Jeden z posledních závodů letošní bikrosové sezóny proběhl v Klatovech, kde se rozhodovalo o tom, kdo se stane mistrem České republiky. Závodu se zúčastnili také 4 jezdci studéneckého oddílu. V posledním závodě na republice si nejlépe vedl Matěj Hurník, který v letošní sezóně jezdil kategorii osmiletých. V silné konkurenci obsadil skvělé druhé místo. Další 3 závodníci studénky se také dostali do finále. Konečné 6. místo obsadil v kategorii 11letých Honza Kaštovský a Radim Hrnčíř v kategorii 17+. Nejmladší člen oddílu 6letý Adam Veřmidovský skončil 7. Teď čeká jezdce zimní příprava v tělocvičně. Jarní závody se rozjedou v březnu příštího roku. Poslední listopadové zprávy jsou u konce. Díky za pozornost a příští týden opět na viděnou.